Moje videa jsou známé, že mají jeden z nejpropracovanějších editů a v tomhle videu nebude ani jeden speciální efekt. Chci, aby to bylo stejně tak, jak kdyby si šel se mnou na večeři a zeptal se: Vašku, jaké to bylo doopravdy skončit s rozvozem jídla a začít vydělávat peníze online? Takže udělej si to příjemné, pusti tuhle epizodu na televizi, pokud můžeš, vem si svůj oblíbený drink a jdeme na to. Abych ti nastínil, jak můj život v té době vypadal, tak já jsem studoval v Anglii, bydlel jsem ve sdíleném ubytování s dalšíma čtyřma týpkama, kteří byli neskuteční bordeláři, pořád chodili na akce, někdy brali tvrdé drogy. Vlastně koupelnu se záchodem jsem měl o dvě patra výš, takže jsem vždycky musel chodit dvě patra, pak jsem zjistil, že stejně koupelna je obsazená, musel jsem jít znova dolů, takže rozhodně jsem nebydlel v nějakém luxusu. Rozpočet na každodenní výdaje jsem měl zhruba 6 liber, což je asi 180 korun, což v Anglii není vůbec moc peněz, proto také za 3 roky jsem šel asi jenom 2x do restaurace. Cítil jsem se, že vůbec nezapadám, protože jsem věděl, že mám nějaké cíle, že chci trošku lepší život a neměl jsem žádné kamarády a po škole jsem šel rozvážet jídlo na kole nebo šel pracovat na stadion. Takže jsem pracoval na liverpoolském stadionu fotbalovém a tam vlastně pracoval ve VIP boxech. Ale zápasů bylo jenom pár za měsíc, takže to byla fakt jenom taková bokovka. A každý den, když nebyl zápas, jsem rozvážel jídlo na kole pro Uber Eats. A snažil jsem se posouvat, studovat, pracovat na sobě a mám rád, že jsem byl ten člověk, co se nebál zkoušet nové věci, takže jsem slýchával o meditaci, tak jsem to začal dělat, nebo jsem slyšel o afirmaci, tak jsem to také do nějaké své rutiny zařadil, nebo jsem četl, že skvělé pít vývar z kostí, tak jsem si každý týden vařil několik litrů vývaru, takže mám radost, že jsem byl zvědavý, že jsem se nebál zkoušet nové věci a i přesto, že něco fungovalo, něco ne, tak každá ta zkušenost mi něco dala. Takže jsem četl knížky, díval se na videa, ale upřímně jsem cítil, že mě to zas tak neposouvá. A proto jsem se rozhodl jít na 4denní seminář, který byl v Londýně, který stál asi zhruba 1000 liber, což v té době pro mě bylo spoustu peněz. Vlastně nikdy jsem takovou částku do sebe neinvestoval, je to nějakých například 30 000 korun, ale věděl jsem, že mě to nějakým způsobem může pomoci, tak jsem se rozhodl, že si na to našetřím a abych stále věděl, jaký je ten můj cíl, tak jsem si vytiskl certifikát, kde jsem napsal já, Václav Tomanec, jsem se úspěšně zúčastnil tohohle semináře. Tenhle certifikát jsem si nalepil vedle postele a každý den si připomínal, čeho chci dosáhnout. A co bylo skvělé vidět, že najednou, když jsem měl větší cíl, než jen zaplatit účty a nějakým způsobem v Anglii přežít, tak najednou jsem ještě rozvážel z větší chutí. Těšil jsem se do práce, že jsem věděl, že nyní šetřím na to, abych mohl jít tady na ten seminář. A po nějakém měsíci, dvou jsem si tenhle cíl splnil, dokázal, našetřil si na to ty peníze a nesmírně mě to nakoplo. Ujasnil jsem si svoji vizi, dalo mi to jasný směr a začal jsem ještě víc na sobě pracovat. A jak se říká, když je student připraven, tak se objeví učitel. Ať už je to nějaká knížka, nějaký seminář nebo nějaká nová příležitost, tak to samé se stalo i v téhle době. A to byl ten moment, kdy mi začaly vybíhat hlavně na YouTube reklamy od nějakého kluka z Anglie, jak si založit marketingovou agenturu. A v té době jsem vůbec ani nevěděl, co to znamená. Takže vždycky ta reklama vyběhla a za 5 sekund na YouTube jsem tu reklamu přeskočil. Ale evidentně někdo chtěl, abych tuhle reklamu nepřeskočil. Proto na mě pořád vyskakovala a jednoho dne jsem byl mimo počítač, takže jsem ji nepřeskočil a doposlechl si ji celou. A dávalo mi to smysl, tak jsem na to klikl a byl to právě kurz o tom, jak začít marketingovou agenturu, který stál nějakých $1500, což opět bylo spoustu peněz. A proto jsem váhal, mám si to koupit, nemám si to koupit, ale pak nastal moment, který mě naprosto změnil život. A to byl další den, kdy jsem rozvážel jídlo, a najednou nechodily žádné objednávky.
tak jsem se rozhodl, že půjdu za tou skupinkou ostatních rozvažečů, co také čekali, a někteří byli mnohem starší, bylo jim 30, některým 40 let. A jediné, co jsem slyšel, bylo to, jak si stěžují. Jak nemůžou svým rodinám dát to, co chtějí, jak je nemůžou vzít na tu dovolenou, kterou by chtěli, jak na ně nemají tolik času, jak si nemůžou koupit to, co chtějí. A v ten moment to bylo, jak kdyby se zastavil čas. A vlastně všechno kolem mě se zastavilo a já v ten moment jsem si říkal, takhle nechci skončit. Já nechci žít život, kde si stěžu, kde jsem nespokojený, kde nemůžu dělat to, co chci. A v tom moment to bylo, jak kdyby se ve mně zapálil oheň. A najednou jsem objevil tu svoji vnitřní motivaci, to, co nazývám ten náš důvod, proč chceme dokázat našich cílů. A najednou jsem si řekl, že už nikdy nechci sednout na to kolo a rozvážet jídlo. A ten den jsem si koupil i ten kurz, jak začít marketingovou agenturu. A tady jsem opět sám sobě dokázal, že když něco chceme, tak vždycky ty peníze najdeme. Pokud máme silný důvod proč, tak tu částku vždycky nějakým způsobem najdeme. Můžeme si to ukázat na jednoduchém příkladě. Pokud by mi člověk řekl, Vašku, ale já nemám $1,500, abych zaplatil nějaký kurz. A já bych řekl, mám tady z brusu nové Porsche, které ti prodám za $1,500. Co by se v ten moment stalo? Ten člověk by našel způsob. Něco by doma prodal, začal by pracovat více, nebo by si dokonce půjčil, protože ví, že to auto má mnohonásobně větší hodnotu než tu cenovku, kterou žádám. A když se na to dívám zpětně, tak to samé bylo s tímhle kurzem, že mi pomohl vydělat několik milionů korun, a to stál jenom $1,500. Takže velká lekce pro mě i pro vás, že když opravdu chceme, tak vždycky najdeme nějak tu cestu. A bylo zajímavé, jak to všechno začalo zapadat dohromady. Zhruba za týden od toho, kdy jsem si kurz koupil, tak vlastně ten člověk, co ten kurz založil, pořádal nějakou akci pro studenty v Londýně. Já jsem bydlel v Liverpoolu, takže jsem se rozhodl vlakem do Londýna dojet. A v té době jsem neměl moc financí, takže jsem tam jel v košili s krátkým rukávem, kterou jsem měl po strejdovi, také jsem si vzal boty na cvičení, v té době jsem nosil takové ty barefooty, co mají tu nízkou podrážku a nějaké staré rifle, takže ani jsem si nekoupil nějaké hezké oblečení. A jakmile jsem přijel na tu akci, tak jsem se opět cítil, že vůbec nezapadám. Že všichni tam měli, vypadalo to, že mají oblek na míru, měli nějaké hezké hodinky. Já jsem se cítil, kdo jsou tyhle lidi. Teď já jsem vůbec nezapadám. A po téhle akci oni ještě pokračovali do nějakého klubu, já jsem si myslel, to je moc drahé, tak jsem tam nešel. Ani dokonce jsem si nekoupil hotel. A rozhodl jsem se spát na nádraží a následující den jsem jel z Londýna do Liverpoolu zpátky do školy. A k tomuhle příběhu se ještě vrátím, protože je tam něco, co jsem ti ještě neřekl. Po téhle akci jsem začal usilovně na své marketingové agentuře pracovat a vybral jsem si e-shopy v Americe a v Kanadě, že jim budu pomáhat s Facebook reklamou. A i když jsem to předtím nikdy nedělal, tak jsem se rozhodl, že si najmu nějakého freelancera a já získám klienta a vlastně ten expert, který má už několik let zkušeností s Facebookem, tu službu doručí a já budu ten prostředník. A použil jsem k tomu svoji první 90-denní výzvu. Takže jsem si vybral 3 aktivity, které budu dělat každý den, které jsem věřil, že mi pomůžou dosáhnout mého cíle, který byl vydělávat $10,000 měsíčně. Byl to odvážný cíl naprosto. Teď já jsem si nikdy neviděl víc než třeba 1000 liber rozvozem jídla a práci na stadionu. Ale za chvilku ti ukážu, jak to celé dopadlo. Ale vybral jsem si tedy 3 aktivity. První bylo, že jsem věděl, že nějakým způsobem ty klienty musím oslovit. A opět, chtěl jsem to udělat jinak, než například obecným e-mailem nebo obecnou zprávu, tak jsem se rozhodl, že každému klientovi natočím video. Takže jsem každý den zapl kameru a natočil 10 různých videí
pro 10 různých klientů. Druhá aktivita byl prodej. Že jsem věděl, že jakmile mi řeknou ano na schůzku, tak jim přece budu muset schopný být něco prodat. Ale já v té době jsem vůbec neuměl prodávat. Takže jsem si slíbil, že každý den budu 2 hodiny studovat prodej. A ne z knížek, ale tím, že budu před zrcadlem trénovat, že si budu psát skripta a budu aktivně na tom pracovat. A třetí aktivita byla vizualizace s meditací. Já jsem věděl, že potřebuji zvýšit své přesvědčení, že dosažení mé vize vydělávat 10 000 dolarů za měsíc je možné. Že v té době jsem tomu nevěřil. Teď jsem takové peníze nikdy ještě předtím nevydělal, nikdy jsem je ani neměl na účtě. Ale skrz vizualizaci jsem každý den si vizualizoval, že už jsem toho dosáhl. Že jsem se probudil, otevřel svůj telefon, tam otevřel Stripe, což je platební brána, a viděl tam, že jsem za ten měsíc viděl 10 000 dolarů. Utíkal jsem do obyváku a zakřičel, mami, tati, já jsem to dokázal. A tohle jsem si vizualizoval každý den. A tím jsem zvyšoval své přesvědčení, že je to možné a že toho dosáhnu. A bylo to vždycky lehké? Vůbec ne. Z toho kurzu jsem si myslel, že pošlu pár desítek videí a cíle dosáhnu. Ale dostával jsem ne, a další ne, a další ne. Ale čím víc jsem na sobě pracoval, tak jsem si uvědomil, že to, co je nejdůležitější, to, co mám 100% pod kontrolou, je, jakou akci udělám, co za ten den dosáhnu. To mám 100% pod kontrolou. To, jestli ten klient řekne ano nebo ne, to už nemám 100% pod kontrolou. Takže jsem se snažil, aby každé video bylo lepší a lepší a já byl každý den lepší v prodeji. To bylo to hlavní, soustředit se na ty denní kroky. Já jsem se tolik nesoustředil, jaký mám web. To jsem udělal vlastně odpoledne za pár hodin. Moje jméno firmy bylo TMCV Media, což nebylo nic kreativního. Bylo to moje příjmení Tomanec a ještě Včko přidané jako Václav. Co se týká loga, tak to jsem udělal za pár minut v Canvě. Ale pro mě bylo důležité se soustředit na ty akce, které vedou k výsledku. Spousta lidí má krásný web, krásné logo, krásný název firmy. Mnohem, mnohem lepší než já, ale zatím nemají žádné výsledky. Pamatuju si, že když jsem natáčel videa, tak jsem si musel počítač otáčet takhle stranou, aby nebylo vidět, že za mnou mám postel a že vlastně jsem v nějakém pokojičku, kde dělám všechny věci. Takže jsem vždycky otočil počítač, aby vlastně tím směrem byla vidět jenom zeď. Takže nebylo to vždycky lehké. Přeci jenom jsem poslal 630 videí a na papíře bez úspěchu. Nezískal jsem nové klienty, nebyl jsem ani o krok blíže mému finančnímu cíli, ale každý den jsem na sobě pracoval, že jsem věděl, že ten můj úspěch dříve nebo později musí přijít, protože dělám ty správné akce. Já jsem šel do posilovny a ve sluchátkách jsem poslouchal svůj prodejní skript, abych si ho pořád zopakovával. Také jsem ráno natáčel videa. Každý den si četl svoji vizi, vizualizoval si svůj cíl, takže jsem věděl, že dělám ty správné kroky a že dříve nebo později to musí přijít. A pamatuju si, když mě první klient řekl ano. Byla to zrovna taková zhoda náhod, že jsem byl u bývalé přítelkyně, která měla růžový pokojíček a najednou si klient zabukoval hovor a já říkám, ty, co mám dělat, tak ten hovor i tak vezmu. A ten klient mi řekl ano a na hovoru mi zaplatil 2 000 dolarů, což bylo skoro 50 000 korun a já jsem si říkal, wow, někdo mi zaplatil, jak za 2 měsíce rozvozu jídla. Byl jsem z toho nesmírně unešený. Byla to Caitlin z Texasu, která prodávala oblečení pro ženy. A pak přišel druhý klient, což byla Kylie z Utahu. Pak přišla Michelle z Kanady. A pak byla Jane z Vancouveru, ale ne toho kanadského, ale jeden Vancouver je i v Americe. A takhle v následujících 27 dnech jsem svého cíle dosáhl. Proto to nazývám ten efekt hokejky. Že se zdá, že ze začátku nemáme žádný progres, že se neposouváme, 630 videí bez výsledku a pak najednou
v úvozovkách uspějeme přes noc. Nebo to je to, co ostatní o nás budou říkat, ale my sami víme, že to rozhodně přes noc nebylo. A za vydělané peníze jsem i hned koupil další kurz, abych se dále posouval. Myslím, že stál 5000 liber, což jsem v té době nechápal, jak to může tolik stát, ale vlastně vzal jsem ty výdělky a koupil si kurz za zhruba 150 000 korun. Pak si koupil zvedací stůl, abych se lépe soustředil, abych pořád neseděl zhrbený před počítačem. Koupil jsem si lepší sluchátka. Takže ne, že jsem se přestěhoval do lepšího pronájmu nebo si koupil auto. Všechno jsem investoval zpátky do sebe a do firmy. Že já chci, aby se člověk odměňoval tím způsobem, kterým on chce. Já jsem se mnohem raději odměnil tím, že jsem investoval zpátky do svých vědomostí nebo nějakých věcí, co mi pomůžou při práci. A když jsem začal podepisovat první klienty, tak víceméně se stal COVID a já jsem z Anglie letěl zpátky do Česka a začal bydlet opět s rodiči. V pokojičku, kde jsem dříve hrával tisíce a tisíce hodin počítačové hry. A den, kdy jsem dosáhl svého cíle, vydělat více než 250 000 korun za měsíc, byl den, kdy se mi dokončil vysokou školu. A když jsem začínal vysokou školu, tak jsem si slíbil, že chci začít podnikat, než školu opustím. Takže všechny tyhle cíle se mě nakonec splnily. A ano, na té cestě bylo spousta překážek. Ať už to byl strach, co si o mě ostatní myslí, strach z odmítnutí, dostal jsem spoustu odmítnutí, spoustu věcí bylo mimo moji komfortní zónu. Ale za mě jsou překážky nějakou daň, kterou musíme zaplatit, pokud se chceme v životě posouvat a zlepšit. A to nejdůležitější je, jak se na překážky díváme. Vidíme to jako něco, co nás má zastavit, zpomalit, odradit, nebo jako něco, díky čemu se stáváme lepšími. Že když jsem já začal, tak moje komfortní zóna byla maličká. Všechny věci byly mimo moji komfortní zónu. Ale když jsem se rozhodl i přesto je udělat a neutéct od nich, tak moje zóna nějakou komfortu se zvětšovala. A něco, z čeho jsem dřív měl obrovský strach, jako co si o mě ostatní myslí, co když nejsem dost dobrý, co když mě odmítnou, tak dneska už vůbec neřeším, že jsem ten strach několikrát překonal. A když se bavíme o strachu, tak za mě každý chce mít odvahu. Ale za mě odvaha znamená, že máme strach, jdeme do akce a díky tomu tu odvahu získáme. Není to tak, že nemáme strach a i přesto to uděláme. To nevyžaduje odvahu. Ale pokud máme strach a i přesto to uděláme, tak získáme odvahu. A když se vrátím k tomu příběhu s těma lidma na té akci, co měli ty krásné obleky a krásné hodinky, tak oni zas tak úspěšní nebyli. Spíš jenom dokázali investovat více peněz do toho, jak vypadají, ale zas tolik výsledků neměli. A když jsem začal koučovat lidi ve světě, že najednou začali za mnou lidé chodit, hlavně z té skupiny, a říkat: Vašku, jak to, že jsi uspěl za pár měsíců, já už se snažím několik let podepsat své první klienty. A tak přirozeně jsem začal lidi koučovat. Nebylo to něco, co jsem vždycky chtěl dělat. Oni za mnou přišli a já jsem ani nevěděl, co koučovat znamená, kolik si mám účtovat. Tak jsem se rozhodl udělat nějaké 3měsíční balíčky a to prodávat jako coaching. A co na tom bylo vtipného, je to, že ten kluk, co měl tu košili s krátkým rukávem po strejdovi, měl ty barefoot boty, najednou tyhle lidi koučoval. Takže když se otočím zpátky, tak je to vtipné. Že jsem se cítil, že jsem tady a oni jsou tady. A za pár měsíců se ta hra otočila. Najednou oni mě viděli jako tu autoritu, od které se můžou něco naučit. Takže ať už se zdá tvůj sen jakkoliv šílený, i když to možná vypadá, že ten cíl není vůbec na dosah, tak se nenechej odradit, pokračuj. Věřím v tebe a můj cíl a závazek je pokračovat v tom, abych lidem rozbíjel přesvědčení, co je možné. Že já věřím, že každý z nás si může vytvořit náš vysněný život, ať už ta naše definice je jakákoliv. Ale věřím, že každý může a zaslouží si vytvořit život podle našich představ. Nebýt jak ti lidi, co rozváželi to jídlo, co si pořád stěžovali, byli nespokojení, že každý z nás může ten náš život vzít do vlastních rukou
a vytvořit si ten život, který my budeme milovat. Takže pokračuj a pokud každý den se posouváš, zlepšuješ, jdeš do akce, tak dosažení tvého cíle je nevyhnutelné. Chci, aby si z toho vždycky připomínal, že jsem byl ten kluk, co ještě pár let zpátky rozvážel jídlo, měl pár liber na den, vůbec nezapadal v tom městě, kde studoval, vůbec nezapadal i v tom kurzu, ale skrz nějakou akci a nějaké principy, které na tomhle YouTube kanále s tebou sdílím, jsem si dokázal vytvořit ten můj vysněný život. Takže dej mi do komentáře vědět, jak se ti tenhle styl videa líbil a na závěr bych chtěl jenom říct, že ti věřím, že svého cíle dosáhneš. Takže mějte se skvěle, určitě dejte odběr, ať vám nové video neunikne. Budu se těšit u dalšího videa a jako vždycky pamatuj žít naplno.